Dámy a pánové, dobrý den, vítejte u dalšího dílu pro účetní, dneska s Radkou Lojou. Radko, ahoj. Ahoj, Libore. Díky moc, že jsi přišla. Ráda. Já mám trošku trému, protože je to asi poprvé, co proti mě sedí psycholog. Je. Dneska se budu... Jako se bojí, že bych tě analyzovala, jo? No, nikdy nevíš, jo. Ale rozhodně ten tvůj příběh je strašně moc zajímavý pro mě, jak z fellow elektrotechnické fakulty přes auditní práci, profesi auditora a až k psychologovi. A jak prožíváš současný dny nebo poslední rok jako psycholog? Jako psycholog? No, já tomu rozumím, tomu trápení. Ostatní se trápí a nevědí proč. Já si umím představit, co se v té psyché asi děje. Takže myslím, že to prožívám asi jako většina dalších. Máš více práce? Práce mám hodně, ale tu si spíš dělám já sama, protože jsem přistoupila na to, že vlastně své přednášky převedu do onlineu. A když převádím do onlineu, tak to nemůže být stejné jako vlastně v tom, když přednáším ústně. Takže předělat všechny přednášky, to bylo první. Pak jsem začala vyrábět online kurzy, kde nezávisí na tom, jestli já budu sedět, anebo jestli si to vlastně ten posluchač pustí. A to je fakt hrozný práce, já jsem to vůbec netušila. Takže obdivuji tady celou produkci, protože vím, co to je stříhat videa, hledat tam jedno slovíčko. To jsem se všechno naučila, no a samozřejmě mám hodně klientů v individuálu. No, to mě, tam jsem do jisté míry směřoval i v kontextu, začal jsem u té psychologie v kontextu toho posledního roku, který je prostě neobvyklý, samozřejmě ve srovnání s tím předcházejícím obdobím, jako prožíváme spoustu nového. A taky si tam narostly práce s klientama, s problémama. Spíš ta práce taková smutná, protože dřív, když jsem pracovala, nebo když pracuju s lidmi, tak vlastně byli takový jako víc jako nadšení, jo? Měli víc naděje a hlavně to, co jsme třeba spolu vyřešili nebo domluvili, tak se dalo realizovat v praxi. A co se realizuje v praxi? Hlavně vztahy, že s tím lidé chodí a teď ty vztahy není možné pěstovat. Jo? Nebo když třeba bylo potřeba se rozptýlit, redukovat syndrom vyhoření, spoustu prostě dalších věcí, tak tomu je víceméně potřeba společnost a nějaká naděje a příjemná vize. A to teďka se velmi těžko staví. Takže a i vlastně my všichni, když třeba jdeme do obchodu, to se ani neuvědomujeme, tak vidíme lidi s rouškou, jo? A nevidíme úsměv. A bavíme se s někým přes roušku. A někdo si to uvědomuje, někdo ne, a na nás to působí energeticky, nás to táhne dolů. Jo? Takže třeba, kdyby měla říct úplně zjednodušeně, tak se klient podívá na vánoční stromeček a normálně, třeba na Staromáku, a normálně bychom si řekli, to je pěkný stromeček. Ale lidi tam vidí tu druhou půlku. Škoda, že ho museli uříznout. Jo? Ale takhle to je ve všech jako případech, ve všech situacích. Jo? Že vidíme tu horší půlku, jako jsme si nasadili nějaký brýle, které no, každopádně mají... Ty, když jsi dneska přišla, jak jsi přišla s úsměvem? Dobré náladě. Tak já jsem přišla s úsměvem, protože jsem dřív zabloudila, jako já jsem se tak jako procházela, pak jsem přišla k číslu 6, tak jsem ti zavolala, samozřejmě jsi to nevzal, tak jsem se zase otočila. Ale jo. Tak všechno dobře dopadlo. Všechno dobře dopadlo. A to je zase hrozně dobrý vědět, že to může dobře dopadnout. Já jsem si totiž ještě vybavil jeden nějaký tvůj nedávný, relativně nedávný příspěvek, kde jsi na běžkách. No. A vyznívalo z toho, že jsi se sama třeba teďkonce srovnala někde v kontextu osobní život, pracovní život, že víc času na sebe i přes to všechno ostatní. Libore, to tak krásně říkáš. Tak tady vidíte, jak sociální sítě dokáží zkreslit pohled na člověka. Proto se tady ptám, víš? Ještě mám naproti sobě. Ano, tak to bylo krásné. Ano, to byl ten jeden krásný víkend a ten jeden krásný okamžik, kdy jsme s manželem vyrazili na Šumavu a kdy vlastně jsme opravdu jezdili celý víkend na běžkách a kde to bylo super a já jsem to dala na sociální sítě, v jaké jsem dobré kondici a asi mi to od té doby zůstalo. Tak samozřejmě pro ostatní říkám, že to tak bylo, ale že to tak rozhodně není pořád, protože příští víkend už to zase bylo něco jiného. Saděla jsem u počítače a pracovala. Jo, takže je to prostě jak kdy. No, právě proto tady ta otázka, že jo? Protože jednak oba dva známe účetní profesi, auditorskou profesi a víme, co je za období i teď. Jednak teda si dokážu představit, že v kontextu toho
toho roku, který tady prožíváme, je prostě té práce více k řešení, ke konzultacích, mentorování. A takže ten volnej mě tak jako, když jsem ho tam viděl, tak jsem říkal, jo, dobrý, budu se muset zeptat. A tady důležité je, nepodaří se nám to vždycky, pořád, jo, mít volný čas. Jako ze své zkušenosti, já se celý život snažím o balanc a můžu rovnou říct, že vždycky chvíli to vychází a pak se to zase totálně rozsype, tam procházím lehčím vyhořením a pak se to zase dostane do té rovnováhy a jako opravdu takhle to mám celý život a myslím, že asi většina lidí. Procházíš sama vlastním vyhořením? Vlastním vyhořením, protože já se to dělám sama, že jo, mě jako nemá kdo prostě říct, jako udělej toto nebo toto, ale tam je ta věc, já myslím, že to Libore máme podobně, že nás baví mnoho a mnoho věcí a děláme je rádi pořádně a nerozlišujeme až tak mezi sebou, jako svým životem a prací. Mm-hmm. To, že já třeba dopoledne, já nemyslím, zacvičit a zrovna tak hodnotný považuji, když třeba v 11 nebo v 12 v noci odpovídám na e-maily či píšu články a myslím si, že máme takový jako přirozený tendence k tomu, že bychom mohli mít větší sklon k tomu vyhoření. Jo, i když zase možná, že tam máme takovou tu přirozenou záklopku, takovou, já tomu říkám záklopka odporu, protože když už se fakt přetáhnu, tak při představě, že bych se takhle se podívám na počítač, tak mě se normálně dělá fyzicky zle a to si myslím, že zachrání. Že pak tak třeba dva, tři dny vůbec jako nepracuju. Je hodinu. A hodinu, no tak vidíš, tak, a tak víš, co to s věkem, jo? Možná dřív to bylo hodinu, teď už to je třeba dva, tři dny a to mě bych řekla, že mě jako přirozeně chrání. Umíš v té souvislosti říkat ne? Umím říkat ne. Umím říkat ne velmi dobře. Jo. Jasně, máme si ještě problém. To je zase tak zamyslím, tak si tak povím, že jako když někdo přijde, že potřebuje nějaký projekt, jako radu, posudek, jasně, na diplomovou práci, tak jako by to, hele, ne, nejde, tam možná ještě tolik neznám. Ale to ještě potřebuješ víc vyhořet, víš? Jo. Ne, to je tak. Když mě zastihnou v té fázi, v té tvůrčí, jako v té nadšené, a nezávisle na tom fakt, kolik mám práce v tom okamžiku, tak samozřejmě řeknu ano. Ale když mě zastihnou tyhle ty nabídky ve fázi odporu, to prostě já nemůžu říct ne. Já teda takhle spíš takhle nemůžu říct ano. Jo, to prostě je úplně ze mě přirozeně. Drží. Tak to přijde čas. Dobře, tak já se ještě chvilku počkám. Ještě počkat. Ze svého okolí mi občas dostávám podněty, že bych už měl. Počkat, podněty, že bys... Podněty k tomu si uvědomovat, to ne. A odkud to jde ty podněty? Ze svého okolí, zevnitř. Nejbližšího. No, tak to nepomáhá, to musí jít zevnitř. Jo, protože okolí je spoustu lidí, že jo, kteří říkají, ale neměla bys tolik pracovat. Ne, nedělej to, ale teď víš. Jako tohle nepomáhá, protože každý si myslím, že máme skutečně tu kapacitu jinou a tam může fungovat dynamika, že ta práce nabíjí. Takže někoho vyčerpává, někoho nabíjí. Takže myslím si, že dokud nepřijdou ty impulzy opravdu zevnitř, tak si myslím, že se s tím moc jako dělat nedá. Ale oni přijdou. A když nepřijdou, tak vydržíš. Yeah, tak to jsou hezké výhledy. A pojďme se vrátit zpátky na tvůj začátek. Na chvilku. Ty jsi byla řádově 10 let v auditní profesi. Mm-hmm. A co tě k tomu vedlo? Začátky. A pojďme říct, že, a už jsem to tady padlo, že jsi neabsolvovala vysokou školu ekonomickou například, nebo jinou ekonomickou školu, ale naopak. No, jak jsme se tady trošičku spolu povídali předtím, tak bych řekla, že jsou lidi, kteří mají pocit, že se nějak jako ty věci dějou, a pak jsou lidi, kteří mají pocit, že ty věci jakoby řídí. Ty výsledky si myslím, že jsou potom podobné, jo? Ale závisí na tom, jak se dostáváme k těm cílům. No tak já úplně původně jsem teda z Pardubic a naprosto logické rozhodnutí, jestli tomu rozumíte. V 15 se mi líbil jeden kluk a studoval na elektrotechnické. No tak kam s logikou 15-letého děvčete byste asi tak šli? Na elektrotechnickou. Takže tím pádem vlastně se odstartovala moje kariéra 9letého technického vzdělávání, protože vlastně potom z průmyslovky elektro už je možné, nebo v té době bylo možné jít jedině na elektro výšku.
Takže ten posun na to vysokou školu byl přirozený. Ten byl přirozený, přesně, ale nicméně bylo to tam hrozně fajn, protože tam bylo spoustu kluků, byla tam skvělá parta. Jako tam jsem si opravdu zažila spoustu přátelství, jo, spoustu prostě věcí. No tak co, tak jsem se nějak tu elektrotechniku naučila, matematiku taky. Prostě, ale zjistila jsem, že se tam dokážu naučit cokoliv. Když už jsem pochopila elektromagnetický pole, tak jako nějaký účetnictví, to už pak je jednodušší. No a po té elektro jsem odjela do Anglie na rok, kde jsem pracovala jako au pair, což bylo taky velmi zajímavý. Tam vlastně starat se o ty anglické děti, oni byli takový roztomilí, to mě moc bavilo. A ještě tam byla další velký zlomový bod, že vlastně soused, který bydlel hned vedle nás, tak on vlastně to byl psycholog a věnoval se józe. A ještě prostě takovým dalším jako alternativním směrům a meditaci. A my jsme se zblížili, skamarádili a jsme přátelé do teďka. A vlastně já jsem tam začala meditovat. Jo? To bylo takový opravdu hodně jako zlomová doba. Takže tehdy byl i zárodek toho, co děláš teď? Cože? Tehdy byl už zárodek toho, co děláš teď? Já si myslím, že jo. A tam ještě taky trošku od mýho dědečka, který vlastně byl známým léčitelem v té době. A já jsem našla jeho spisy na půdě. Já vím, že jsem se v tom hrabala několik dní, nebo několik let, protože to byly velké spisy. A jakože jsem si říkala, že bych tohle ráda dělala. Ale potom jako co s tou elektro, že jo? Tak pro jistotu jsem potom šla do auditu, abych jako si to ještě jako prostě zkomplikovala tu cestu. No, ale bylo to fajn zase, protože když jsem se vrátila z té Anglie, tak jsem začala schánět práci a v podstatě v té době, kdo uměl anglicky, byl král, bez ohledu na to, jakou měl školu. A takže jsem byla na různých pohovorech, prakticky myslím, že všude mě vzali, ale Claire Montelier, která teda byla v Pricewaterhouse, mě naprosto prostě uchvátila, fascinovala. Řekla jsem si, tak tady to bude dobrý. I když jsem vůbec neměla tušení, co to ten audit vlastně je. A pak se z tebe stal i auditor. A pak se z mě stal i auditor a jsem udělala FCCA. No, si tak vzpomínám tehdy na tu dobu, že ne, že bych ji takhle, ty si zažívala trošku dřív, ale vnímám tu angličtinu tehdy, kdy se prostě hodně říkalo, ano, jako umíte jazyk a my vás to ostatní naučíme. Přesně tak to bylo. No a ty si začínala teda v PVC a pak si přeskočila i nějakou profesní cestou do Andrzenů tehdejších, do EY. Vzpomínáš ráda na tu dobu? Vzpomínám, tam jsem poznala zase svého manžela. Jako všechny ty doby byly krásné a zajímavé je, a to mám hroznou radost, že mám spoustu přátel i v tom auditu stále, kde se potkáváme občas, jo, i z té elektro, takže já na to vůbec nevzpomínám špatně. Vnímají třeba tví současní klienti, který tě neznají z dřívějška, že máš za sebou něco takového? Já si myslím, znají a já si myslím, že to je pro psychologa obrovská výhoda, protože vlastně já jsem první žila život a pak až jsem si ho nastudovala. A skutečně vím, jak to vypadá v korporaci, jo? Skutečně vím, jak to vypadá mezi muži na elektro, takže když mám třeba klienta muže a řeknu mu, že mám elektro nebo ČVUT nebo něco takového, tak oni jako mají takovou trošku větší důvěru, jo? Že nejsem jenom prostě psycholog, který vyšel z psychologie a prostě začal zkoumat lidi. Jo, že to je vlastně to odžito. Já si myslím, že dobrý psycholog, ale tím se vůbec nechci nikoho dotknout. No, jako ostatních psychologů, myslím, že můžou být velmi dobrý i tak, ale jako za mě je to, že má odžito, že skutečně byl v těch prostředích, ze kterých vlastně pochází jeho klienti, že může víc porozumět. Má zkušenosti, na kterých může stavět. Když mám osobní zkušenosti, tak jednak samozřejmě může to být zavádějící, tam můžu dávat nějaký prostě projekce, že to tak je, ale myslím si, že když si tohoto uvědomím, to dám pryč, můžu mnohem víc rozumět. Ty jsi pak rozhodla se teda, že využiješ tohleto, co je v tobě. Začala si studovat. No tak ještě nebylo tak jednoduché. Protože ještě z té profese, z toho auditu, a řada lidí tě určitě zná jako lektora. Mm-hmm. Já též na komoře auditorů nebo jiných vzdělávacích, řekněme, agenturách. A tématem konsolidace, mezinárodní standardy. Bylo ještě něco? Ne. Konsolidace a mezinárodní standardy.
Máš k ním nějaký jiný citový vztah, než jakoby k běžným věcem třeba účetních, účetní závěrka a různých oblastech, že zrovna tyhle ty? Protože to nás spojuje. To byla tak nějaká náhoda. To nás spojuje. Jako bavilo mě taky účetní závěrka, všechno. Ale asi v rámci toho studia v CCA mi tyhle ty předměty přišly hodně strukturované a měla jsem klienty, kde jsem si to zkoušela v praxi. Jo, jak tu konsolidaci, tak to i FRS. A tím, že jsem udělala dobře anglicky, tak vlastně proč bych se zabývala českou účetní závěrkou, na to bylo lidí, odborníků spoustu, kteří tomu rozuměli víc, že třeba ještě měli ten přesah do daní, tak jsem si vlastně nechala toto. Jo, a vlastně po mateřský, když se narodili do děcka, tak jsem vlastně šla učit. Když jsi se nevracela zpátky do auditu? Ne, pak už jsem šla rovnou. Pak už jsi šla na dráhu lektorky. Na dráhu lektorky, přesně. Aktivní lektorky. Aktivní lektorky, no. A kdy přišel ten impuls poslat přihlášku do Olomouce? Ještě předtím, když jsem už byla lektorkou, tak jsem si říkala, jak já jsem měla trošku takový pocit smyslu, jo? Protože když člověk přednáší, nebo nevím, jak to máš ty, tak mně přišlo, že po nějakých 7 letech jako se mohla přednášet, jako jedna půlka moje přednášela a druhá půlka si mohla myslet, na co chce. Jo, že jsem měla furt ty samý dotazy, já jsem mohla vědět, že na slajdu tolik se mě někdo zeptá, že co je toto. Jo? Já jsem dokonce věděla, když jsem dávala čísla, aby odhadli lidi, jaký čísla pravděpodobně odhadnou. Takže já jsem si takovou velkou prázdnotu. Takže jsem vlastně Potvrzuju, ale no. Já jsem nikdy nechtěl školit, řekněme, nebo lektorovat na plný úvazek. Nebo něco, jakoby jet to jako ve velkou výrobě, ale mít to jako doplněk samozřejmě ke škole, ke svýmu biznisu, ale představuji, že bych jako třeba školil několik kurzů v průběhu týdne a takhle několik měsíců. Několik let. Tak úplně ne. Jasně, tak naprosto tomu rozumím. Jo, je to přesně, stalo by se ti pravděpodobně asi podobná věc. Ale tím zase vznikne prostor. Jo, takže já jsem si ještě vystudovala aromaterapii a já jsem šla masírovat. Takže já jsem jakoby přednášela a dotýkala jsem se lidských těl, které už jsou spojený s psychikou. A je to hrozně nesmírně zajímavý prostě jako sahat na to tělo, jo, co z těch těl je cítit, jak je každý tělo jiný. A jako hodně mi to dalo. A vlastně k té psychologii, psychika není jenom o psychice. Jo, to se vždycky promítá do těla. Náš tělesný postoj vždycky vyjadřuje to, jak se cítí psyché. No, takže to jsem ještě dělala a potom jsem šla do Controller Institutu k Olze Cechlový na školení, jak má školit lektor. Tak sice po dlouhé praxi školení jsem si říkala, teď já se ráda půjdu podívat na to, jak to mám vlastně školit. A jsem byla zvědavá, co se tam vlastně naučím. A bylo to úplně skvělé školení a učil tam Milan Studnička. A Milan Studnička měl FTVS, a byl v druháku na psychologii a já jsem si řekla, a když může Studnička, tak já můžu taky. A dala jsem přihlášku a příští rok jsem se dostala, měla jsem to obrovské štěstí, jsem se dostala do Brna i do Olomouce a pak jsem si vlastně vybrala tu Olomouc. Univerzita Palackého v Olomouci. Ano. A začala tvoje příprava na to, čím jsi dnes? Ano. Psycholog, coach, mentor. Psycholog, coach, lektor, mentor. Různý termíny se tam s tím spojují. Ano, ale prostě vždycky přijde člověk a řekne, co chce a podle toho vlastně se to odvíjí. Jo? A zároveň ti zůstalo to lektorování. Ale soft skills, ne konsolidace a IFRS. Už nikdy? To téma těch konsolidací a těch IFRS. Už je to jako vnitřně zavřená kapitola? Jako je. Bylo to velmi těžké se s tím rozloučit, protože mě to taky baví. Jo, je tam logika, prostě tam je A a vyplývá z toho často B. Ale jako je to skončené a hlavně proto, že já bych se musela znovu strašně moc věcí naučit. Jo, vrátit se do toho, to není jen tak. A když jsem byla, já jsem byla docela dlouho souběh vlastně té psychologie a těch konsolidací a těch soft skills přednášek a těch hard skills, ale jako To prostě se nedá. Nedá se člověk, aby se věnoval naplno všemu, jo? A to určitě. Jako rozumím tomu, že najednou je člověk mimo a nevnímá novinky, změny. Není schopený samozřejmě zapracovávat. Ale zároveň tam jakoby přemýšlím, ta úvaha, jak se občas říká, že když se naučíš jezdit na kole, tak i když rok nebudeš jezdit, tak na to kole jako vlezeš a pojedeš. Tak jenom tak, jak jsi zmiňovala, že vlastně už si lektorovala v tom stavu, kdy jedna půlka věděla, co bude, a ta druhá půlka mohla přemýšlet o něčem jiném.
tak jestli není, že když teď stoupneš před do učebny na téma konsolidovaná učení závěrka, tak tam ten den vydržíš. Ale asi, no, jako to bych asi vydržela, jako, jo, to je sice pravda, ale jako, asi bych byla ve velmi vysokém napětí, kdyby se někdo, asi bych si přečetla ten zákon, hele, asi jo, a já už bych z toho neměla ten dobrý pocit. Jo, když prostě když přednášíš asi taky, tak prostě jako to je takový, že to jde z tebe, jo. Ano. Z takový té radosti, jo. Když tam s tou jistotou, nebo s nejistotou, nebo naprosto jistotou řekne, že nevím, nezlobte se, podívám se. A tady by to bylo takový, Ježišmarja, tyjo, a není tam něco? Je tam ta nejistota, jestli se něco nestalo. A vůbec to tady vlastně dělám a teď chudáci ty lidi tady tráví čas s někým, kdo to 5 let neviděl, nebo 6 let, tak asi z toho bych neměla dobrý pocit. To mě úplně vysál. Asi naprosto rozumím. Musel jsem se zeptat, protože prostě to bylo tady, jako nebo já si pamatuju jedno období, když jsem mluvil o konsolidacích, tak se tady jako zmiňovalo několik pár jmén. Jo? Mm. A tvoje jméno bylo mezi nimi. Jo? Protože ať už je to lektorování, anebo samozřejmě tady byla i nějaká publikace k tomu tématu, ta školení se objevovala, takže když prostě někdo potřeboval poradit konzultaci v oblasti zpracování konsolidace, tak prostě jich tady pár. Hmm. Bylo jich pár. Bylo. Ale jako tím chci říct, já to mám fakt ráda, jo, i ty konsolidace do teďka, ale prostě přijde v období, kdy si člověk musí vybrat a nemůže dělat vlastně všechno. Tak jiná otázka, začneš se do nějakého příspěvku k těm účetním tématům ještě? Ne, prostě... Ale to ne, že bych nechtěla, jo, ale to je ta omezená kapacita. Ano. Já nestíhám v podstatě číst ani to, co bych si přála na to téma, kterému se teďka věnuju. No a co takzvaně frčí teďkonc z těch témat, který třeba, nebo o který to téma, nevím, jestli jako bych řekl zájem, možná potřeba z těch témat, který totiž podívám, jako který témata přednášíš, kterým se věnuješ v rámci těch soft skill a psychologických, který? Jako... A to je pořád to samé, stress management, asertivita, zvládání emocí, pak mindfulness, základ meditací, pozitivní myšlení, jako to jsou všecko věci, které vlastně my potřebujeme. Jsou provázaný a my je potřebujeme umět proto, abychom se cítili šťastní v tom, co děláme, nebo aspoň naplněný, nebo aspoň s nějakým jako dobrým pocitem. Čiže když neumím pracovat s emocema, tak můžu dělat cokoliv a pořád dokážu vidět tu druhou půlku, že jsem nespokojená, že mám málo, jo, že potřebuju víc, že mi lidi ubližujou, jo, a takovýhle. Takže když se s tímhle tím člověk naučí pracovat, tak pak si myslím, že může být relativně spokojený s tím a dělat, co dělá, vycházet s lidmi, všechno. Time management, někdy v sobě. Time management, tam je to takový zvláštní. Jo. Já jsem pořád, ale zase myslím, že bude víc jako skupin lidí, ten time management. Lidi si myslí, že když prostě budou důkladně psát, jako prostě úkoly si ty plány a úkoly a tak dál, že se jim vyřeší jejich problém času. To já jsem si myslela taky, jo. A on se mi nevyřešil. A i s lidma, kteří vlastně dělají diáře, tak vždycky říkám, hele, to fakt vydržíš jako celý rok, prostě každý den si takhle plánovat? On říká, hele, já ti to teda řeknu, ale jak většinou v březnu končím, pak si dám 2 měsíce pauzu a pak znovu začnu, jo. Já mám neplánovaný den. Po minutách. Nebo... Myslím si, že pro většinu lidí je tohleto nesmírně obtížný a zatěžující. Je tam třeba jít po cílech. Mhm. Jo, po cílech, že jo, napsat si nějakou tu strukturu dne, co třeba budu dělat, to jo, ale jako za mě, nebo neměla jsem nikoho, kdo by to musel mít po těch minutách, prostě to nechat trošku volnější. Mm. To potvrzuji za sebe. No, a spíš nebrat, jo, spíš se tolik nerozptylovat, jo, nevzít tohle, tamhle, protože to jsou ty největší časožrouti, že jo. A pak nám nezbyde jako ten fokus, to soustředění na to, co potřebujeme dělat. Jasně, a když nestíhám, tak se dostávám do toho, že jsem ve stresu. No, prostě je to kolečko, že jo. Potřebujeme se řídit stresově. Jasně, no a pak tam jsou ty emoce špatný a už se to promítá do komunikace a už je to ve vztazích, jo, a je to prostě začarovaný kruh. Jak k tomu předcházet teda? Já trošku jakoby zabřednu do té účetní profese, kterou známe a to, co třeba pociťujeme v rámci mezi členama komory, tak ten uplynulý rok od těch závěrek minulého roku byl prostě hektický, spojený samozřejmě s omezením těch provozů a samozřejmě s home office-ama, s tím, že musíš kombinovat najednou osobní pracovní život s tím, že řešíš třeba děti, a výrazně větší požadavky
klientů, vyřešení všech těch možných covidových programů, podpor. To znamená, že jako řada těch účetních se fakt nezastavila a jede. Navíc ještě vidina toho, že si ani nemůžu pořádně třeba dát dovolenou, protože nevím ani, jestli můžu někam jet. Jak z toho ven? Abych byl, jakoby, abych to zvládnul, protože na jednu stranu se určitě uvědomujem, co tady je, ale aby právě nepřišlo tam najednou to, ten kolaps. Navíc ještě, když to není, řekněme, účetní v účetní firmě nebo osoba v nějakém týmu, ale je to ta vedoucí osoba. No, hele, tohle je teďka opravdu velmi náročné. A to světlo na konci tunelu, to jako není to vidět. Pořád není vidět, že? No, a tady nám chybí totiž všechny tyhle ty pilíře, jo? Nevidíme světlo na konci tunelu, zdvojnásobení práce a ještě jsme předtím, že jsme s tím nepočítali, jo? Tak jsme vlastně neříkali to ne dopředu, neumíme to, vlastně je to pro nás změna, jakákoliv adaptace na změnu je prostě pro člověka těžká. A jako je to opravdu velmi těžká situace. Takže co bych já tady navrhovala, protože něco podobného řeším s klientama, tak říci, že to jednou skončí. Přijmout to, že to tak je. Jo? Ale pořád zároveň pozorovat, co mi dělá to tělo. A když by náhodou opravdu mi začalo být špatně, měla bych migrény, měla bych, já nevím, jeho spoustu prostě dalších signálů, ten obrovský odpor, tak přes něj nejít. A prostě říci, jako, že ubrat, jenže ono ubrat, že jo? Ono se to musí potom hodit na někoho jiného, že jo, kde. Takže to je prostě ten další problém, jo. Ale když skolabuju, protože to už jsou potom jako třeba takhle tyhle ty vážní symptomy, jsou skutečně symptomy těsně před kolapsem, takže pak to stejně nebudu moc dělat. Jo, takže prostě počítat s tím, přijmout to, že to teďka je opravdu těžké, náročné, snažit se v tom nějakým způsobem jako přežít. A ještě jednu věc, která nesmírně jako lidi, která jim dodá tu energii, když vlastně ten třeba zaměstnavatel je chválí a říká, že si toho váží a že prostě rozumí tomu, že toho mají teďka hodně. A třeba jo, jim udělá nějakou radost, pošle jim nějaký dárek, tyhle ty drobné věci. To je asi jediný, čím teďka se dá podpořit. Že nejenom zaměstnavatel, ale klienti. I klienti to dělají. Klienty pochvalte. I klienty pochvalte, ano, i klienty. Jo. Hle, no a myslel jsem obráceně, aby ty klienti pochválili. Jo, a klienti vy taky chvalte, jo, protože ono to nevidíte, jo, že co prostě je to za strašný práce všechno. Mně tam totiž, no, to je, když ty zmiňuješ, jako dejme do sebe něco, že ono to skončí, nebo ono to bude jako, tak ještě se taky objevuje, že se musíme nějak adaptovat. No, ono to, se že, adaptuje moduly. Na to, že to tady prostě nějakou dobu bude. Jo? A teď jako nevím, jak se mám vypořádat s tím, že se vlastně mám adaptovat na to. Jasně, asi pro to, abych dlouhodobě fungoval, tak buď to, a už rok není to světlo na konci toho, tak se musím adaptovat, ale jako chci se adaptovat na to, že budu mít omezení kolem sebe a roušky. A jak se v tím jako vnitřně stotožnit? Postupně. Já myslím, že ono už jsme se všichni adaptovali trošku. Jo? Ten stav na roušky na začátku, ten stav, jako jestli děti, kdo je bude hlídat, co tohle, tak to bylo fakt těžký. Teď už jako víceméně tohoto máme nachozený. Takže myslím, že to nejhorší jsme jako se zadaptovali. A teď je otázka, ještě to přijmout, že mám dvě možnosti. Buď přijmu nějakou situaci, která tady je, to znamená, když to přijmu, co se stane se mnou? Já se přestanu rozčilovat kvůli tomu, ztrácet energii tím vztekem, jak jsou všichni blbí, jak to tady blbě dělají, že jo? Kdyby někdo věděl asi, jak to udělat líp, předpokládám, že by to teda udělali. A začnu řešit, co já můžu v tom omezeném prostoru udělat, abych se necítil tak omezen. Jo, a to je vlastně ta adaptace. A nebo se můžu porád vztekat, říkat, jak je to blbý, že to nikdy neskončí, že děti teďka jsou takový chudáci, jako jsou chudáci. Jo. Prostě tady naprosto s vlastně jich nesmírně líto. A někdy rodiče vidějí jenom tu jednu půlku, jsou to chudáci, nemůžou chodit do školy, tohle. Ale těm dětem to bohužel nepomůže, jo, tohleto. Jasně. No, to je takový to. Jo, je to fakt těžký, ale když si na to budu stěžovat a nadávat, tak nic se nestane, akorát si ublížím já sobě, ještě spíš těm dětem. No. Takže prostě potřebuju mluvit pozitivně. Potřebuju, ne, protože nebo, to nejde jako přečůrat se, jo? Jako když to řeknu tak, jo, prostě jako přesvědčit se, ale opravdu se podívat na to a říct si,
tohle je blbý a to mě fakt štve, ale co si pomůžu, když mi to bude štvát? A kde jsou aspoň malinko, trošičku ty střípky toho, kde bych se mohla chytit a vytáhnout se trošku vejš? Pomáhá tomu se jakoby odklonit a nevnímat tolik média? Jak? Já si myslím, že jo. A jako, ono už jsme ale taky utopělý, nebo... jako jo, protože když už to člověk po 150. to samý, tak si myslím, že už to tak strašně jako náročný na tu psychiku taky není. Nebo se mi zdá, ale určitě pomáhá tomu, když nebudu dokola pořád číst. Jo, to samý. Stejné zprávy. To samý, jo, no. Protože přemýšlím, jako kolik těch pozitivních zpráv, že převažují samozřejmě ty negativa, o tom, to, co říkáš, jako takové špatně a tohleto, tak jestli to potom vlastně nepřichází do mě. Přichází. Jo? Jo, to přichází jako... úplně takhle pěkně, jako jo, takhle ani si to vlastně neuvědomuješ. Neuvědomu, ti a to celý zkazí. Ano, a jsi tím ovlivněný, přesně tak. A takhle to vlastně funguje. No. Uf, máš dovolenou naplánovanou? Nemám, protože v podstatě jako kam, jo? Jako nemám. A říkám si, když se bude moc učit naživo, tak mě to nabíjí, tak asi budu učit. Třeba teďka červené crpé, když to zase v říjnu zavřou, tak si prostě vemu dovču. No, no jak vnímáš, pověz mi ještě, jak vnímáš ten přesun do toho onlineu, co se týče toho vektorování? Protože prostě máš za sebou x hodin prezenčních školení. Jak vnímáš online? Protože jedna věc je nutnost, samozřejmě, protože jinak to teď nejde, nebo nešlo to. Ale jak to působí na tebe? Je to cesta určitá? Hele, já si myslím, že je to cesta. Z dlouhodobý budoucnosti. Je to cesta. Myslím, že jako je to jedna z možností takhle. Jo? Takže momentálně můj nejlepší kamarád je můj počítač, já se sama kladu otázky, že jo, povídám se s ním. To je varianta, když třeba na tom onlineu je hodně lidí. Já jsem dělala třeba od ledna do dneška v onlineu na školení přes 1000 lidí. Si říkám, mám velký dosah, málo peněz, ale velký dosah. Ale takže když je tam hodně lidí na tom třeba webináři, tak skutečně si povídám jenom sama se sebou. Jo, tam těžko. Já se snažím ještě to udělat tak, že oni mají rovnou takový malinký workbook, takže jim dávám cvičení, úkoly, když třeba děláme relaxace, nebo jim něco chci ukázat jako na sobě, tak si zapnu kameru, jinak vlastně sdílím prezentaci, tak tam je to fajn. Když mám třeba 6 lidí a je, tak je to interaktivní, si normálně povídáme. Jo. Nevím, jak hodně jsou otevřený, asi by byli lidi daleko víc otevřený, kdyby to byl běžný seminář. Teď já sama jsem se zúčastnila hodně školení online. A zase můžu říct, skvělý školení, to bylo 3-týdenní NLPčko, nebo skvělý, vynikající prostě jakoby lektorkou, autorkou a zase bych si ho nikdy nemohla zúčastnit, kdybych musela jít do Anglie nebo do Indie kvůli tomu. A já jsem si to přála opravdu dlouho, takže tam jsem si to mohla jako vzít. Takže jako je to jiný, já bych to nesrovnávala. Řekla bych, že to je jiný způsob vzdělávání. Srovnat se to podle mě úplně nedává. Je to další možnost nějaká. Ano, s tím asi souhlas a tam si potom kladu tu otázku, že nemůžu jaksi přenést to, co jsme měli v prezenčním a teď možná i zaměření jako do škol, to, co jsme, jak jsme fungovali prezenčně najednou, jakoby jenom říct, hele, a máme online. No, není to, je to jiný prostě. Jo, a je potřeba tomu třeba. Tak jak vidíš následující měsíce? Následující měsíce? Co dělat, aby jsme byli v pohodě takzvaně? Co dělat? Tak myslím si, že bude lepší počasí a ono se to nezdá, ale má to velký vliv vlastně na naši náladu. Věřím, že se bude zvolňovat, rozvolňovat teda, že třeba si bude moci dát kafe, jo? Prostě bez problémů. A věřím tomu, že třeba začneme školit prezenčně od června. Další semestr ve škole bude prezenční. Bude prezenční, no, že třeba i na tu dovolenou budeme moc vědět, co teda jsem slyšela nebo četla na sítích, nevím, jestli je to pravda, jak bychom si říkali, že na sítích spoustu věcí pravda není, tak lidi jezdí do zahraničí, že jednodušší bylo je do zahraničí, než prostě přejet z jednoho okresu do druhého okresu. Takže prostě pokud tam nebude to omezení, tak bych doporučila, aby se klidně jelo, já nevím, do Řecka nebo někde poblíž. Samozřejmě podle situace, aby tam zase nebyla nějaká mutace, že jo? No, takže bych doporučila dovolenou, jak se dá. Jo, budem potřeba dobít baterky. Dobít baterky. Určitě. A nějak se trošku i připravit, jo? Jako jestli třeba jako na další teďka, vlnu? No, na další vlnu, ne. Ale jestli třeba teďka, jako už prostě ten člověk lezl po čtyřech, jo, byl skoro vyhořelý, tak jak to zorganizovat dopředu, už teďka dopředu to říct, aby toho bylo míň.
Aby jsme se měli na co těšit. No, aby se ta práce dala předozdělit rychleji, jo, než potom na poslední říct, já už nestíhám a dá to někomu, kdo už taky nestíhá. Hmm. Tak se budeme těšit. To byla Radka Voja. Díky moc, Radko. Děkuju. Dámy a pánové, to byl další díl podcastu pro účetní, který najdete na platformách Spotify, Apple Podcast, Google Podcast. Díky moc a zase na viděnou.